Představte si ten nejkrásnější filmový úsměv. Tvář, kterou celý národ bezmezně miluje a obdivuje. Ale to, co jste po desetiletí považovali za dokonalý idol, byla ve skutečnosti jen brilantní iluze. Dnes vám nemilosrdně strhneme růžové brýle. Odhalíme vám 12 českých hereckých legend, které se hned po zhasnutí červeného světla kamery měnily v absolutní chladnokrevná monstra. Režiséři z nich měli noční můry, štáby se jich fyzicky děsily a maskérky kvůli nim plakaly v šatnách. Přesto je filmová studia kvůli jejich obrovské slávě musela obsazovat znovu a znovu. Toto je pravda o nenávisti na place, o které se mělo navždy mlčet. Národ ho celé generace bezmezně miloval jako přísného, ale v jádru vždy spravedlivého a laskavého radu vacátka nebo neústupného, leč dobrosrdečného revizora Anděla. Z televizní obrazovky z něj sálal pocit absolutního bezpečí, starosvětské prvorepublikové slušnosti, pevných zásad a naprosté morální čistoty. Diváci měli pocit, že by tomuto muži mohli svěřit vlastní život. Realita na natáčecím place však byla mrazivě až děsivě odlišná a byla plná paralyzujícího dusivého strachu. Jaroslav Marvan byl v práci absolutní nekompromisní pedant a despotický tyran nejhrubšího zrna, který z duše nenáviděl a nesnesl sebemenší, byť jen milimetrové pochybení u nikoho z celého štábu. Měl v sobě temný až zvráceně sadistický zvyk. Hned první den natáčení si pečlivě vyhlédl toho absolutně nejslabšího a nejzranitelnějšího člena týmu. Velmi často to byla mladá, neskušená maskérka, stydlivá klapka nebo začínající nervózní herec. A rozhodl se ho psychicky, metodicky zničit před zraky všech ostatních. Dokázal s ledovým, nehybným klidem zastavit obrovské, drahé natáčení jen proto, že se mu nelíbil úhel, pod kterým mu vyděšená asistentka s třesoucíma se rukama podala ranní kávu. Marvan přitom nikdy nekřičel. Zvýšený hlas považoval za projev slabosti. Jeho tichý, nekonečně pohrdavý a mrazivě ledový hlas, kterým pečlivě artikuloval ty nejkrutější urážky, dokázal člověka ponížit na samé dno lidské důstojnosti. Pamětníci z barandovských ateliérů dodnes s hrůzou v očích vzpomínají, jak po jeho tichých, pomalých monolozích plných jízlivého opovržení odcházely mladé herečky z placu v nekontrolovatelných slzách, zvracely hrůzou v šatnách a některé z nich dokonce po setkání s ním navždy opustili hereckou profesi. Režiséři ho v hloubi duše tajně nenáviděli, protože jediným svým příchodem dokázal zničit morálku celého štábu, ale nikdo se neodvážil ozvat ani na jeho oběti. Marvan měl totiž tak obrovskou, nedotknutelnou moc a autoritu, že dokázal zničit kariéru kohokoliv jediným tichým slovem uvedení. Brilantní glosátor, nedostižný mistr uvolněného sarkazmu a komediální génius, jehož nezapomenutelné hlášky z filmů a seriálů dodnes spolehlivě rozesmívají miliony lidí napříč všemi generacemi. Na plátně byl Sovák tím absolutně nejzábavnějším, nejvtipnějším parťákem z lidu, se kterým byste chtěli strávit večer u piva a poslouchat jeho historky. Ale stát vedle něj před kamerou a pracovat s ním znamenalo projít si psychologickým peklem na zemi, na které se nedalo nijak racionálně připravit. Jiří Sovák byl ve skutečnosti neuvěřitelně arrogantní a cynický egocentrik, který z hloubi duše pohrdal prakticky každým režisérem, který mu zrovna velel. Z natáčení si s oblibou a potěšením dělal své osobní, toxické minové pole, kde smrtící miny tvořily jeho brutální, osobní a naprosto nemilosrdné urážky. Zcela veřejně před celým skoprnělým štábem schazoval své herecké partnery přímo uprostřed natáčené scény. Běžně je zastavil v půlce pečlivě naučené věty a především do absolutního mrazivého ticha prohlásil, že hrají jako naprostí ochotníci, že mají odporný nezvučný hlas nebo nevybíravě zasměšňovali jejich fyzický vzhled a nedostatky. Dělalo mu vyloženě zvrácené, fyzické potěšení sledovat, jak se jeho oběti pod tíhou jeho pohrdání potí, červenají, koktají a v panice ztrácejí text.
Režiséři velmi často odvraceli zrak k zemi a alibisticky předstírali, že nic neslyší. Sovákův komediální talent a timing byl totiž pro film natolik nenahraditelný, že mu procházelo naprosto vše. Byl to dokonalý citový upír, který záměrně rozkládal lidi kolem sebe a čerpal svou nezdolnou komediální energii z ponížení, zmatku a bolesti svého bezprostředního okolí. Stělesnění absolutní prvorepublikové krásy, nepřekonatelného glamúru a nedosažitelné filmové elegance. Muži všech společenských vrstev jí s povzdechem padali k nohám. Ženy po celé zemi slepě kopírovaly její účesy a šaty a národ ji vynášel do kinematografických nebes jako polobohyni. O to temnější, krutější a cyničtější však byla její skutečná povaha za zavřenými, těžkými dveřmi ateliéru. Lída Bárová trpěla grandiózním narcismem a extrémní až patologickou nadřazeností nad všemi živými tvory. Běžný technický personál studia pro ní zkrátka nebyli plnohodnotní lidé, ale pouhý neviditelný inventář, podřadný hmyz, který měl existovat pouze proto, aby sloužil k jejímu absolutnímu osobnímu pohodlí a plnil její rozmary. Pokud jí například vyčerpaná kostymérka přinesla šaty, které se jí byť jen nepatrně nelíbily střihem, Bárová je dokázala v záchvatu nepříčetného hysterického vzteku roztrhat na cáry a hodit jí je přímo do obličeje, za doprovodu těch nejhorších urážek. Režiséři s ní sváděli tiché, marné a předem prohrané bitvy. Zcela běžně a jen pro demonstraci své moci nechávala celý štáb, včetně režiséra a komparzu, čekat dlouhé hodiny v ateliéru nebo v mrazu na exteriéru, zatímco si ve své vytopené šatně pomalu lakovala nehty. Její šikana spočívala v naprosté dehumanizaci. Z principu se odmítala s obyčejnými lidmi na place vůbec bavit. Asistentům neodpovídala na pozdrav a jednala s nimi tónem, jako by to byli středověcí otroci. Pokud navíc nějaká mladší, hezčí nebo talentovanější herečka dostala na place od režiséra příliš mnoho pozornosti, Bárová dokázala udělat tak obrovskou manipulativní scénu plnou výhružek, že zlomený režisér raději nechal scény mladé dívky nemilosrdně vystřihnout, jen aby měl od této terorizující hvězdy konečně klid. Famózní, nenapodobitelný a geniální herec, jehož stvárnění cynických doktorů, šarmantních podvodníků a arrogantních zlosinů dodnes patří k tomu absolutně nejlepšímu v naší kinematografii. Diváci nekriticky milovali jeho pronikavý intelekt, noblesu a suchý černý humor. Miloš Kopecký však ve svém zmučeném nitru po celá desetiletí sváděl zničující boj s těžkou maniodepresivní psychózou. A právě tato neléčitelná nemoc z něj na place velmi často dělala naprostého netvora. Během svých nekontrolovatelných manických fází byl na všechny okolo neúnosně arrogantní, verbálně agresivní a pohlížel na režiséry z patra jako na naprosté bezvýznamné hlupáky. K běžným členům štábu se choval s tak neskrývaným, ledovým opovržením a krutostí, že se mu lidé po čase báli byť jen pohlédnout do očí. Dokázal lidi zraňovat přesně na těch nejcitlivějších a nejzranitelnějších místech. S děsivou až psychopatickou přesností uměl během vteřiny odhadnout slabost člověka, ať už šlo o drobnou vadu řeči asistentky, fyzický nedostatek maskérky nebo obrovskou nejistotu debutujícího herce. A nemilosrdně na tuto slabost verbálně zaútočit před celým skoprnělým štábem. Jeho šikana nebyla primitivní, byla vysoce intelektuální, sofistikovaná a řezala hluboko do duše, zanechávajíc trvalé jizvy. Režiséři ho museli tiše trpět, zatínat zuby a snášet jeho ponižující urážky. Důvod byl prostý. Jakmile asistent zaklapl klapku a zapnula se kamera, Kopecký předvedl tak famózní a dechberoucí herecký výkon, že to přepsalo dějiny filmu. Jeho absolutní genialita na plátně tak byla tvrdě vykoupena litry slz, potu a zničenými nervy naprosto všech okolo, kteří s ním museli sdílet jeden prostor. Neskrotný bouřlivák, hřmotný rváč a geniální herec. Jehož hrubozrná živelnost na plátně působila jako nezastavitelný, fascinující přírodní úkaz. Diváci ho bezmezně zbožňovali pro jeho 100% přirozenost a chlapskou upřímnost.
Realita každodenní práce s lanďákem však připomínala spíše zoufalý pokus o holé přežití v těsné kleci s nevyzpytatelnou a agresivní šelmou. Pavel Landovský byl chodící sud střelného prachu s extrémně krátkou zápalnou šňůrou. Neuznával naprosto žádnou autoritu a už vůbec ne tu režisérskou. Režiséry běžně, velmi hlasitě a extrémně vulgárně urážel před celým štábem. Zpochybňoval jejich pokyny, vysmíval se jejich vizím a jakýkoliv, byť i drobný nesouhlas s jeho vlastním viděním scény, prestal okamžitými záchvaty nekontrolovatelné zuřivosti. Byl naprosto schopen v amoku házet po lidech těžké předměty, rozbíjet drahé ateliérové rekvizity a fyzicky s rudýma očima zastrašovat své herecké partnery. Křehké herečky se s ním velmi často děsily točit jakékoliv kontaktní nebo milostné scény, protože nikdy nevěděli, kdy ho přepadne zatemnění mysli a jeho hrubé, nevycválané žerty se změní v reálné, bolestivé fyzické ohrožení. Režiséři z něj měli doslova hrůzu. Pevně dané natáčecí plány se kvůli jeho výstupům, kocovinám a hádkám pravidelně hroutily do absolutního chaosu. Jenže jeho hrubozrný, obrovský a naprosto syrový talent byl pro české filmy natolik unikátní, že ho produkce s odporem a svíravým strachem najímali znovu a znovu, modlíce se, aby natáčení všichni přežili ve zdraví. Stělesnění naprosto dokonalého, uhlazeného a galantního gentlemana. Muž s neustálým, podmanivým a zářivým úsměvem, vždy perfektně oholen a oblečen v bezchybném, na míru šitém fraku. Národ v něm viděl idol té nejvyšší prvorepublikové slušnosti, elegance a galantnosti. Za kamerou, jakmile zasla světla, se však tento zářivý romantický obraz s třeskutým rachotem lámal v krutou realitu neúnosného, každodenního tyranství. To pramenilo z jeho těžkého, chorobného perfekcionismu. Oldřich Nový trpěl hlubokou, obsedantně kompulzivní potřebou absolutní a nekompromisní kontroly nad každým, byť i tím nejmenším detailem. Své herecké kolegy, unavené režiséry a hlavně drobný technický personál šikanoval neustálými, drobnohlednými požadavky, které hraničily s čistým šílenstvím. Pokud na jeho obleku chyběl jediný sotva viditelný záhyb, nebo našel na klopě smítko, dokázal na kostymérku křičet tak agresivním, zničujícím způsobem, že se dotyčná na místě psychicky složila. Režiséři byli proti jeho hvězdnému manierismu naprosto bezmocní. Novým striktně diktoval, z jakého přesného úhlu ho smí snímat, do jakého světla se postaví, aby mu to slušelo. Své mladé herecké partnery a partnerky terorizoval tím, že je nutil zkoušet a opakovat jednu banální, jednoslovnou repliku třeba 100krát za sebou, dokud nebyla jejich intonace přesně podle jeho zkreslených představ. Pracovat s ním znamenalo stát se bezduchou, poslušnou loutkou v jeho rukou, nesmět projevit naprosto žádný vlastní názor a žít v neustálém, svíravém strachu z jeho tichých, neurotických záchvatů vzteku. Nekorunovaný absolutní král komiků. Jednoznačně největší a nejbohatší hvězda předválečného Československa. Lidé si při pohledu na jeho filmy mysleli, že jeho život je jedna velká, bezstarostná a nikdy nekončící groteska. Ale na natáčecím place a především ve svém vlastním divadle vládl Vlasta Burian tvrdou a nekompromisní rukou krutého diktátora. Režiséři, kteří s ním točili slavné filmy jako Anton Špelec nebo U pokladny stál, v podstatě neměli žádné slovo. Byli to jen klapkaři. Burian naprosto arrogantně ignoroval pečlivě napsané scénáře, ignoroval křídou vyznačené kamerové značky na zemi a dělal si před objektivem, co se mu zrovna zlíbilo. Pokud se ho chudák režisér odvážil slušně upozornit, že je už mimo záběr nebo zkazil návaznost, Burian ho před celým komparzem a štábem nevybíravě zesměšnil, urazil a pohrozil okamžitým odchodem z placu. Jeho kolegové herci na něj vzpomínali s obrovským profesním respektem, ale i s čirým děsem. Na jevišti i před kamerou byl absolutním sobeckým sólistou. Záměrně a surově kradl veškerou diváckou pozornost, nečekaně skákal ostatním hercům do řeči a nikdy je nenechal dohrát jejich pečlivě připravené party. Pokud měl náhodou pocit, že jiný herec na place řekl lepší vtip, nebo má u diváků v hledišti příliš velký úspěch, Burian se z pozice moci okamžitě postaral o to, aby byl ten člověk na hodinu propuštěn. Byl to absolutista,
který nesnesl vedle sebe naprosto nikoho, kdo by byť jen o jediný milimetr zastínil jeho vlastní, gigantické a nedotknutelné ego. Famózní, nesmírně energická a nezapomenutelná herečka, kterou si všichni pamatujeme jako ráznou, hlasitou a vřelou ženu, maminku a babičku z desítek skvělých filmových komedií, na plátně působila jako nezničitelná síla a opora rodiny. Na natáčecím place však byla tato obrovská síla velmi často namířena extrémně toxickým a destruktivním směrem. Stella Zázvorková měla jazyk nabroušený a ostrý jako břitva. Neměla naprosto žádné, ani to nejmenší slitování s těmi, které ve svých očích považovala za slabé, pomalé nebo netalentované. Zkušení režiséři z ní měli obrovský respekt a často se raději zbaběle stáhli do pozadí k monitoru, když na place spustila svůj pověstný hněv. Její hlavní, každodenní obětí bývali mladí, nervózní začínající herci a studentky herectví. Představte si tu situaci. Jede se ostrá klapka, mladý herec se drobně zadrhne v textu. Stella ho okamžitě, nahlas a před celým stichlým štábem přerušila. Obrátila oči v sloup, divadelně si povzdechla a zvučným hlasem pronesla zničující, ponižující poznámku o tom, že dnešní netalentovaná mládež nemá u filmu vůbec co dělat a ať raději jdou prodávat zeleninu. Její pověstná ráznost, kterou diváci u obrazovek tolik milovali, se mimo kameru měnila v chladnou, krutou tvrdost. Mladé kolegyně před ní stály roztřesené jako podzimní listí. Mnozí režiséři později v memoárech přiznali, že natáčet s ní větší davové scény byla extrémní zkouška nervů, při které reálně hrozilo, že se polovina mladého obsazení psychicky složí a uteče z placu. Geniální, hluboký herec s nezaměnitelnou, ostře řezanou tváří a hypnotickým hlasem. Diváci obdivovali jeho magické herectví, které dodávalo každému filmu punc opravdovosti. Pro filmové tvůrce, produkci a techniky byl však Josef Kemr naprostou a nefalšovanou noční můrou, která bořila veškeré plány. Byl to obrovský podivín, asketický samotář a hluboce nábožensky i mysticky založený člověk, který si vytvořil vlastní, naprosto neústupný vnitřní svět, do kterého nikoho nepouštěl. Zásadně a tvrdohlavě odmítal poslechnout technické pokyny režisérů, pokud měl pocit, že nejsou v souladu s jeho vnitřním přesvědčením a kosmickou energií dané scény. Odmítal stát na křídou vyznačených značkách pro ostření kamery, protože veřejně tvrdil, že ho tato technická omezení svazují v uměleckém a duchovním rozletu. Hlavní kameramani z něj doslova šíleli a trhali si vlasy, protože neustále vyjížděl z ostrosti. Natáčení se běžně a denně zpožďovalo, a to o celé hodiny. Kemr se totiž často před klíčovou klapkou zamkl do své šatny a dlouhé desítky minut se usilovně modlil nebo meditoval. Celý 50členný štáb, včetně rozuřeného bezmocného režiséra, musel tiše přešlapovat na chodbě a čekat, až mistr konečně uzná za vhodné vyjít ven. Navíc z přesvědčení odmítal základní osobní hygienu a chemická mýdla, protože věřil, že narušují lidskou auru. Práce s ním v úzkých, horkých prostorech nevětraných ateliérů tak byla pro jeho herecké partnery a maskérky doslova zkouškou fyzické výdrže. Byl neřiditelný, neústupně zarputilý a pro režiséry představoval obrovskou překážku, kterou se skřípením zubů museli tolerovat jen a pouze kvůli jeho fenomenálnímu, uhrančivému talentu na plátně. Obrovská žena s obrovským srdcem, obrovským komediálním talentem a naprosto odzbrojující vulkanickou živelností. Miliony diváků milovali její ikonickou komediální roli Škopkové z trilogie Slunce seno, kde s gustem fackovala svou rodinu a řvala na celou vesnici. Mnozí zoufalí režiséři, produkční a herečtí kolegové by vám však potvrdili, že Helena Růžičková tuto roli ve skutečnosti vůbec nemusela hrát. Ona taková opravdu byla. Její diktátorské, panovačné a buldozerčí maníry vládly tvrdou rukou na každém place, kam svou těžkou nohou vkročila. Měla obrovský osobní vliv, bezmezně věřila ve své vlastní věštecké schopnosti a vyžadovala absolutní, bezpodmínečnou podřízenost celého štábu od uklízečky až po hlavního kameramana. Slabším režisérům zcela běžně
před očima všech brala scénář přímo z ruky, sama ho červenou propiskou přepisovala a rovnou nařizovala ostatním hercům, jak mají svou roli hrát a kam se mají postavit. Pokud se jí někdo, kdokoliv, odvážil postavit na odpor nebo zpochybnit její vizi, okamžitě na něj spustila ohlušující hysterický hřev plný nadávek a hrozila, že se sebere a z filmu okamžitě odejde. Štáb kolem ní musel chodit doslova po špičkách, nosit jí vybrané jídlo, plnit jí astrologické rozmary a tiše snášet její prudké nečekané změny nálad. Režiséři moc dobře věděli, že jakmile podepíší smlouvu s Helenou Růžičkovou, de facto přestávají být režiséry a stávají se jen pouhými, bezmocnými asistenty této mohutné, nezastavitelné síly, která je schopna svou agresivní autoritou převálcovat naprosto cokoliv, co jí stojí v cestě. Fenomenální vypravěč, bezkonkurenční komik a absolutní miláček národa, který dokázal z fleku rozesmát úplně každého, od malého dítěte po zarytého mrzouta. Kde se objevil Menšík, tam byla obrovská zábava a nezapomenutelná show. Ale pro filmové a televizní režiséry, kteří nutně potřebovali natočit drahý film podle přísného harmonogramu, byl Vladimír Menšík synonymem čistého produkčního chaosu, stresu a hlubokého zoufalství. Trpěl nesmírně těžkým, invalidizujícím astmatem, které musel tlumit ohromným množstvím kortikoidů a injekcí. K této fyzické destrukci se přidala jeho silná, léta nezvládaná závislost na alkoholu a chronické flámování. Na ranní natáčení velmi často přicházel s obrovským zpožděním, fyzicky vyčerpaný, roztřesený a naprosto, absolutně nepřipravený. Neznal scénář, nepamatoval si předepsané texty. Režiséři, svázaní napjatým rozpočtem, si doslova rvali vlasy hrůzou, protože s ním nešlo nic, ale vůbec nic naplánovat. Pokud měli natáčet složitou dialogovou scénu, Menšík text prostě zahodil za hlavu a začal zběsile, i když geniálně, improvizovat něco úplně jiného. Zoufalé skriptky plakaly nad monitory, protože kvůli jeho neustálým improvizacím a nepředvídatelným pohybům na place naprosto nemohli udržet základní návaznost záběrů. Jeho nemocné, oteklé tělo navíc neustále zalévaly litry potu, takže ho maskérky museli po každém jednom záběru zdlouhavě sušit a přepudrovávat. Byl to nekontrolovatelný, vážně nemocný živel, který přiváděl i ty nejzkušenější režiséry k infarktovým stavům. Museli obětovat veškerou svou pečlivě připravenou režijní vizi a plány, jen aby z tohoto zničeného muže dostali tu pověstnou jiskru geniálního herectví, kterou pak v setnělých kinech tolik obdivovali a oslavovali davy. Moudý klaun, zamyšlený filozof, pohádkář a majestátní figura české poválečné kultury. Lidé jeho chytrá slova a glosy o životě hltali s posvátnou úctou. Ale na natáčecím place a v divadelním zákulisí byl legendární Jan Werich nekompromisní, mrzutý, chladný egocentrik, který absolutně pohrdal každým, koho nepovažoval za sobě rovného intelektuála a partnera k diskuzi. S režiséry, a to zejména s těmi mladšími a začínajícími, zacházel s nepředstavitelným, povýšeným opovržením. Běžně se stávalo, že mladého režiséra okázale ignoroval. Dělal si poznámky nebo si ostentativně četl rozevřené noviny, zatímco k němu režisér nervózně mluvil a vysvětloval mu scénu. Werich ho nechal domluvit a pak, aniž by zvedl zrak od novin, pronesl jedinou, ledově sarkastickou větu, kterou režisérovu autoritu před celým štábem rozšlapal na prach. Věřil, že díky svým letitým zkušenostem ví o umění a filmu všechno nejlépe. A pokud se natáčení neubíralo přesně podle jeho zkostnatělých představ, prostě a jednoduše odmítl hrát. Vytvářel kolem sebe nesnesitelně těžkou, snobskou a dusivou atmosféru strachu. Mladí nadějní tvůrci k němu zprvu přistupovali s obrovským respektem, trémou a nadějí, ale on je dokázal jediným pichlavým pohledem a jízlivou intelektuální poznámkou zcela psychicky rozdrtit a zbavit sebevědomí. Pro mnohé tehdejší režiséry byla práce s tímto národním idolem tou vůbec nejbolestivější a nejponižující zkušeností jejich kariéry, protože si naplno s obrovským zklamáním uvědomili,
jak neuvěřitelně arrogantní a citově chladná může být jejich největší modla. Který z těchto 12 odhalených osudů a příběhů plných nenávisti a arogance vás dnes zklamal a šokoval nejvíce? A dokázali byste těmto velikánům jejich tyranství na place odpustit jen kvůli jejich geniálním filmům? Napište mi váš upřímný názor dolů do komentářů. Každý příběh má totiž 2 strany. A pokud chcete odhalovat další temná a přísně skrývaná tajemství showbiznesu, dejte like a klikněte na odběr, protože to, co vám odhalím příště, vás donutí pochybovat úplně o všech. Uvidíme se u dalšího videa.